vás zdravím, přátelé, co šer nechtěl, jsem v Krušných horách. Já jsem si řekl, že se tady tomu budu věnovat maličko víc teďka, protože jsem je hrozně dlouho zanedbával a mám vlastně proježděnou celou republiku a tady to ne. Takže já jsem teďka někde, kde se to jmenuje Skřížovej vrch, jsou to tě Meluzína a je to, já nevím, mezi Karlovýma Varama a Chomutovem někde zhruba takhle. Co je asi nejbližší orientační bod, je tamhle, jak vidíte, ty vrtulníky, teda vrtule, jestli je vidíte. Tak to je vodní nádrž Přísečnice. Takže jsem takhle uprostřed ničeho a tady to mají být nejvyšší takový nějaký vršky. V tuhletu chvíli já si tady očuchávám lokace. Tady to by měl být východ, na ty Meluzíny by měl být dobrý západ, je to kousek od sebe. Já mám ale jedno takový problém, protože mě tady vlastně asi nejspíš proprší úplně všechna doba, kterou tady budu, takže já jsem si řekl, že sem aspoň půjdu, vyhlídnu si tady s dronem a jestli vidíte tady ten stromek za mnou, tak je jasný, že žádný lítání z dronem nebude, protože by to bylo asi naposledy. Uvidím ještě, jestli se to nějak uklidní nebo neuklidní. No nic, tak já tady zkusím udělat nějakou věc a to je, že si tady najdu nějaký popředí, nevím ještě jaký, určitě to bude nějaký šutr a zkusím udělat nějakou dlouhou expozici, plácnu, já nevím, 30 sekund nebo podobně. Myslím, že ty mraky se maličko hejbou, takže by z toho mohli udělat něco trošku zajímavého, ale jinak v tomhle světle žádná hitparáda. No a potom se půjdeme podívat na tu Meluzínu a tím vlastně asi pro dnešek skončím, protože jsem to trávil v autě, když jsem se snažil sem dostat. Žádnou fotku neudělal. Udělal jsem tam pár takových jako dlouhých expozic, bylo to třeba 8 minut, ale to nebe bylo strašně málo kontrastní, takže prostě špatný. No v tuhle tu chvíli tady stojím na zpáteční cestě a dělám fotku 16:09, zaměřuju se tady na ten chaos, který je, doufám, že z toho něco vyleze. Jako něco tam teďka vidím na počítači, to bude možná úplně něco jiného a bude to zklamání. No, já potom půjdu ještě na tu Meluzínu, o tom tu tě tuším vidět, já nevím, jak se to jmenuje, Klínovec nebo něco takového, takže doufám, že tam nějaký výhled bude. Vím, že už se ženou mraky, že prostě západ nebude, ale jdu se tam podívat, protože určitě to tady jeden ten den vyjde a já tam budu nějaký záchvat moc nafotit. No a přes noc si dáme pořádnou bouřku a když mi budete držet palce, tak možná budou nějaký mlhy. Ale já myslím, že spíš asi ne. Přátelé, nevím, jestli to bude vidět do sluníčka, ale tamhle to je nějaký za náma Germánie, myslím, že Fichtelberg, nebo jak se to jmenuje. Tamhle to by mělo být Klínovec, jestli se nepletu. A věc, na který stojím, tak to je Meluzína, má tady takovouhle sochu, nebo co to je. No a tady to by měla být západová lokace, západ by mělo někde tamhle mezi těma kopcema. No, dít se to nebude, ale já si tady počkám, udělám tady nějakou fotku. Za nic to stát nebude, ale tohle bude pro dnešek všechno. Takže já vám za chvilinku ukážu, jestli jsem tady něco udělal. A potom se podíváme na další den.
Ano, přátelé, tak dneska jsem u Königsmühle. Je tady nějaká naučná stezka, nevím, jak se to jmenuje, Loučná pod Klínovcem, tak přesně po ní nepůjdu. Já parkuju tady asi, jak vidíte, kousíček za vašima zádama nebo za mýma a tady jsem hnedka objevil, jak jsem vylez takovýhle strom, takže já si ho jdu vyfotit, doufám, že z toho něco vyleze. A tady právě na těch Krušných horách je úplně super, že těhle těch stromů jsem tady objevil prostě milion. Já jsem předtím byl asi ve špatné oblasti, neberu fláje, ale beru, jak jsou ty, co to bylo, loučky nebo něco takového. Tam to nebylo nic moc, ale tady prostě si úplně učurávám nad tím, jak jsou ty lesy krásný. Takže dneska to zase nebudou vyhlídky, možná vám nějakou někde ukážu zase, ale prostě pro mě to není to primární. Ty vyhlídky to máte všude, to úplný Instagramy a takovýhle věci. A já se budu spíš soustředit tady na ty menší, co tady uvidím, a snad tam z toho něco klapne. Tak jdeme na cestu. Místo, kde jsem se zastavil, je tady nějaká stará vápenka. Těch vápenek tady prej, co jsem se dočet na ceduli, bylo víc. Takže vypadá to takhle. Já se tady ještě trošku projdu a zkusím, jestli se to bude nějak dát vyfotit. Zatím jsem nenašel nějaký úhel, kde by to bylo vidět, kde by nebylo zatím to nebe světlý. A pak, když to vypadá dobře, tak tam jsou zase cedule. No. Tak je to takový smutný, tak já se to jdu tady obšlapat a snad na něco přijdu. No a potom se teda vydám na tu Königsmühle a půjdu tam lesem, takže vlastně ne po žádnej tady těch turistických cestách. Uvidím, jak se tam vlastně vůbec dostanu a odkud tam vylezu. Ale bude to ještě nějaký, já nevím, 4 kiláčky asi. Sebou asi nějaký 2 nebo 3 kilometry, co jsem tady prošel. Vlastně to bude možná i víc, protože jsem udělal pár takových zacházek, kde jsem si já bláhový myslel, že tady tím lesem projdu. Je to téměř nemožný. No a udělal jsem nějaký fotky, proletěl jsem se dronem, to jste asi před chvílí viděli, a teď už jsem téměř na dosah od Königsmühle, takže až se vám ozvu příště, tak to bude už přímo odtamtud a ukážeme si, co tam můžete vidět. Přátelé, ještě jsem ke Königsmühle ani nedorazil a už je tady nějaký takovýhle první umělecký dílo, doufám, že to vidíte. Může to znamenat dvě věci právě. Za prvý, může to být umělecký dílo a to je jedna možnost, ta lepší. Druhá je ta, že to tady objevili čakrabáby a dávají si tady svoje rejdy. To je ta možnost horší.
Na druhou stranu určitě to podpoří prodeje tachyonových build z Číny za prodejní cenu 15 000 a podobné věci. Takže tady se bude čerpat energie a tachyon. Jsem na Koenigs Miele a upřímně řečeno fotit tady toho moc co není, protože to se spíš musí vidět. Tady jsou krásně v krajině umístěný nějaký umělecký díla a ono to fakt vypadá dobře. Takže takhle nějak, tady máte pár ukázek, něco jsem tam snad i vyfotil, ale asi to nemá žádný historický význam. No a půjdeme se podívat zase dál. Těma fotkama jsem se s Koenigs Miele vlastně rozloučil a potom jsem se do auta a jel ještě dál a my se podíváme na to kam. Jsme kousek od obce Výsluní, což je zase taková malá tady díra, kde skoro nic není, mají tam akorát kostel asi 3 km od toho nádraží. A já jsem se tady úplně náhodou prostě nějak doklikal na mapách, fotkám tady toho rybníka, tak jsem se na to chtěl podívat. A myslím si, že to stojí za to. Protože ani vlastně nevím, jestli to je rybník. Ono určitě se to počítá s tím, že se to někdy zatopí, nebo možná to ta hladina je vejš, ale když se podíváte skoro ve stejné vejšce, jsou tamhle vzadu ty stromy. Takže já tady vytáhnu nějaký dlouhý sklo, zkusím pochytat pár detailů. A tady je naprosto boží věc, protože jak jsem chodil okolo, tak tady jsou lužní lesy, které jsou totálně podmáčené a jsou prostě strašně hustý. Tohle to tam na severu okolo toho Liberce vůbec nemáme. Jo. Tam prostě jdete do lesa, vidíte tam plácnu, já nevím, 100 metrů dozadu. Tady se podíváte do toho lesa, nevidíte 15 a víte, že když do toho vlezete, tak prostě neprojdete skrz. Jo. Takže to je úžasný.
strašně se mi to líbí. To je z dnešního videa všechno. Já se s váma loučím a příštím se podíváme zase někam dál do Krušných hor, protože jsem toho tam natočil dost a podíváme se i na jiný zajímavý místa. Tak se mějte pěkně a ahoj.